Dneska tady máme Fall Guys s M-teamem, je tady se mnou Tomáš i Rady, čau boys. Yo, what's up? By the way, zjistil jsem, že z nějakého důvodu mi ty věci ze Steamu nezůstaly a i když jsem to měl koupený na Steamu a měl bych dostat prostě nějaký bonusy, tak jsem je nedostal. A ještě k tomu se jmenuji Man97 Fortnite. Každopádně dneska si můžeme zahrát tři různý módy. Buď tady máme solo show, což je prostě mix klasických kol a nových kol, nebo squad show, to, že můžeme vyhrát jako squadra, ale když vypadne jeden z nás, tak jsem prostě skončil jako squad, a nebo Stadium Star Show, což je prostě ty nejnovější kola, které tady teď aktuálně jsou. Začal bych na tom, na Stadium Star Show, a pak bych šel na Squad Show. Tak jo, máme tady novinku. Je to okruh, na kterém budeme muset běhat do kolečka. Jsou tady tyhle ty zrychlovací kruhy, skrz který když projdeš, může to být brána nebo kruh, můžeš proskočit nebo projít a zrychlí tě to. Takže cílem je brát co nejvíc tady těch branek a taky samozřejmě umístit se jako první. Hej. Rychlost. Hop. Ne, vzal mě kladivo. Mě taky několikrát. Nice. Dobrý, už běžím. Au. Kámo, mě někdo vystrčil z té brány. Jo. To se může stát. Možná byl já. Rady prostě soutěží i mezi náma. Kámo, přesně. Jako squad se tam musíme dostat. A Rady, nezájem. Tak tady to není jakoby squad závod, takže tady klidně můžeš prostě jakoby vyhrát i sám za sebe. To je pravda. Já teda rozhodně nejsem první teď, ale brzo budu samozřejmě. Nebo zatím jsem od toho daleko, ale budu tam prostě, vím že jo. Jo. Doprč. Kámo. Kámo. Hop. Přeskoč to more. Hop. Dobrý. Ne, ne. Nejhorší je, když prostě vidíš, že padáš na nějakou překážku a nemůžeš nic udělat. Jo, už prostě je pozdě. Že prostě jako víš, že jsi mohl, ale už nemůžeš, už je pozdě. Já teda pořád nemůžu nějak dostat krásným způsobem dopředu, protože vždycky buď do něčeho nebo do někoho narazím. Jo. Už to začíná připomínat ty starý dobrý Fall Guys. Hop. Někdo třeba vysune z té bránky, prostě já to úplně, kámo, to je na facku. Teď běžím rychle, teď bych to mohl dát. Kámo, co to je? Já prostě teď zakopávám o úplně random věci, o který bych podle mě vůbec zakopnout neměl. Kámo, teď jsem předběhl třeba 40 lidí. Já jsem tam kvalifikovaný, 14. místo, to není úplně to, co jsem si představoval. Ale hoši, měl bys to makrout. Běž, kámo, 6 míst, já to nestihnu. Já to nestihnu, kámo, 2 místa. Nice! Jo! Nice! Jste tam? Kámo, 25. z 26. Dobrá práce, jako dostal jsem top 50%, moc se to nepodařilo, ale první hra dnešního dne, pořád můžeme vyhrát. OK, tohle je nový, To je běháš po tom kole, ne? Yes, tohle je kolo, který se točí, ale tady si myslím, že to bude vyhazovat málo lidí, že tady bude stačit, aby třeba 8 vypadlo a už nás to pustí. OK. Easy. Au. Ah. Au, Dobrý. Qualify, dobrý! Nice, jsme tam. Já to nejsem teda, ale... Ty jsi spadnul? Kámo, ještě mi řekni, že jsi byl ten poslední. Já jsem byl první, který vypadl. Ne! Vážně! Jako úplně první se vypadl. Jo. Co je tohle? Bounce party? To zní děsivě. Jo, kámo, skákej skrz kruhy. To bylo už jednou tahle minihra, ale nebylo to podle mě s těma odrazovýma věcma. Prostě musí skákat skrz kruhy a za to budeš dostávat body. Rady, hodně bodů, jo, prosím. Záleží na tom, naše budoucnost. Počkej, já lidi, co mají málo bodů, tak vypadnou. Jo. Já mám zatím nula. Já mám taky zatím nula. Ne! Kamo, já to nemůžu proskočit. Ne! Kamo, já mám jeden! Já nemám nic! Já mám zatím jeden! Kamo, to je seriózně docela těžký. Kamo, to je strašný! Yes, druhej! Jak to, že ho nevzal? What the fuck? Dobrý je, že to není jakoby, že ten kruh můžeš použít jenom ty. No to jo! Kamo! Kamo, já ho nemůžu vzít. Já mám nula hoops. Kamo, seriózně nula hoops, kámo. Kámo, Honzo by se moc nedá říct. Dobrý, co vzal? Kámo, já nemůžu vzít žádnej! Kámo, už mám 5? Kámo, já mám 0. My to asi nedáme. Jak už se jako kvalifikovali dva lidi, what the fuck? Pomoc! Kámo, já se bojím, že se nekvalifikuju! Kámo, já mám 0! Já nemám jedinej hub! Jak můžeš mít 0?
Kamu, já nemůžu žádnej trefit, what the fuck? Já vždycky třeba přeskočím, konec, teď mám jeden, vole. Jeden mám, seriózně. Neee! Kamu, run to over. Kamu, my jsme to nedali. To je seriózně těžký. V půlce. To je seriózně těžký. To bylo náročný. Já si myslím, že jsme se protrénovali, hoši. Myslím si, že je vidět, že prostě dáváme, jo? Jsme teď berez, což znamená, že si jdeme dát týmovou hru, takže nesmíme vypadnout. OK, pravidla jsou jasný. Nesmíš vypadnout. Rady, co nesmíš udělat? Vypadnout. Ano, správně. Takže já to jdu změnit. Takže mám vypadnout. Ne! Kamo, kudy jsem běžel, what the fuck? Ty seš... Kámo, to je... Jena. Borec si mi stoupnul do cesty, já jsem se odrazil od té platformy. Au. Já tady házím lidi dolů, kámo. No, ty seš zlej. Že bys to dělal, Radku? Nevím, tak z lásky. Hele, já vidím... Ne, to má asi někdo stejný pattern jak Honza. Já ho vidím tamhle. Se vidíme. Jo, já jsem neviděl předtím tu šipečku. Kámo, vážně mě... Dobrý. Tomo, čo jsem za tebou, jdu si tě chytit. Jdu si tě chytit. Ne! Tomáši, kde seš? Kamo, let's go! Let's go! Ne! Let's kamo, já už jsem byl... Let's go! Jsem tam. Já už jsem byl u toho... Jenom tam doražte. Jsme pátý. Já už byl u toho záchytnýho bodu. A spadl jsem. Ne! Ne! No, tak to je zlý. Hoši, doražte do cíle, prosím. Já se snažím. Teď někoho sleduju, nevím ko... Jo, to je Tomáš. Nemá ledvinku. Rady se totiž koupil fashion ledvinku. Jo, Rady je modrý, já mám růžovej. Nemůžeme vypadnout v prvním kole. Kamo, já už jsem u toho cíle, vole. Tak pojď. Já nevím, jestli mě to ještě pustí. Pojď, 7 vteřin. Jsem tam. 6 vteřin. Rady. Kamo, Rady je v půlce. Kamo, on strávil celou dobu tím, že schazoval lidi. Kamo, tak proč si na začátku schazoval ty lidi? Kamo, ty to eliminuje. Ale uvědomuješ si, že to eliminuje celou tu skvadru? Aha, to jsem nevěděl. Kamo, my nemůžeme hrát bez tebe dál. Tak jo, tak ready a novej pokus na Squad Games. Ale prostředek je nejrychlejší, ale nejvíc riskantní. Just saying. Jsme všichni... Nejsme vedle sebe. Já jdu tady pravou stranu, jsem vepředu. Já jdu levou stranu zatím. Naštěstí. Hop. Dobrý start. Let's go. Jo, vylezl jsem tam, dobrý. Okej, okay, jsem na středu. Kamo, to je fakt crazy, když tady je 60 lidí, to se kamo, to je strašný. Prostě. My jsme fakt běželi najednou do jedné malé dírky, kámo, nás běželo třeba 30. Ah. Jo, skvělý. Ty vole, tady... Kámo, já jsem dostal speed boost, ale tak, že jsem narazil do zdi, skvělý. Miluju to. Hej, zatím jsem umístěnej dobře, byl jsem první, ale ztratil jsem vedení, ale jdu do cíle, boys. Jsem já tam, jdu taky, jsem jdu taky. Jsme zatím devátý. Jako, není to ideální, ale je to lepší než nic. Ale furt to můžeme posunout. Kde jste? Co se děje? Kámo, já jsem úplně confused. No my už jsme v cíli. Jo, aha. Jak jsi na tom ty, Rady? Jo, jsi na konci, pojď, rychle. Pojď, dělej. Slidí. Pojď, skoč, yes! Jo, dobrý. Jsme tam, jsme sedmý zatím. Umístili jsme se v prvním kole, to je dobrý posun. Jdeme na druhý. OK, to vypadá super confusing, tak uvidíme. Já jsem to asi moc nepochopil. Tak řvěte, kolik ty jako to... Já jsem to asi nepochopil. Určitě ovoce. Ty co ukazuje screen? Jo, nic. To je kokos. Je tady... Za 4 vteřiny to něco ukáže. Je tady jeden kokos a 2 čokoládové věci. Avoid rising slime, cože? Cože? Kamo, co se tady děje? Kamo, já jsem vypadl? Jo, a víc kokosů tady bylo, takže musíš zůstat na kokosu. Ne! What the fuck? To nejsem já, kam to je nějaký... Tak kdo žije? Já už jsem mrtvý, podle mě. Počkej, my máme nějakýho cizího týpka tam, který nás možná zachrání. Kamo, Santo Malara. Tak ten nás musí zachránit. Ty musíš spočítat to ovoce, který tam je, a pak si stoupnout na to, kterýho je víc. No. Jestli to chápu správně. Asi. 4, jo, čeho jsou 4? A ty si musíš to opnout, čeho bylo 4. Jo, čeho jsou 4? Ne, kterýho je víc. Jo, já kámo, týpek nás sejmne, počkej. Kámo, týpek nás zachrání a půjdem dál. Jsme pátý, v pohodě. Nice! Počkej, zachránil nás. Já jsem nás zachránil, kámo! Kámo! My jsme všichni vypadli na začátku, ty vole. Kámo, náhodnej týpek, ale prostě zachránil nás. Nice. Shoutout týpek. Ne, asi shoutout týpek, prostě. Já jsem ani nevěděl, že jsme ve skoru po 4. Bubble Trouble, to jsem taky ještě nehrál. Jo, kámo, musíš popovat bublinky.
takže to je něco jako ty kroužky. No to tak, hezky vědí, kámo, to nám tak šlo. To nedám, to nedám. Chudák týpek, chudák týpek. Tam něco popnul? Já už je tak mám. 4 mi to píše. Jo, my jich musíme dát dohromady 60. No. Vy vidíte nějaký bublinky, já... Pady, já skáču po nich. A oni tady jsou všichni ty vole na té hoře. A oni je nejvíc úplně jinde. No ono se to mění postupně podle mě, že se začnou spavnovat jinde. Jo, takhle. Jo. Dámo, teď jsem jich pobral dost, jako ranec. Vylez nahoru more. Vylez, prosím. Yes, další dvě. Dámo, proč tam je ten válec? Kamo, já nejsem schopný na tom vzduchu dát vůbec. Já jsem nabral, mě teď dokonce, já jsem si stoupnul na ten válec, dokonce nahoru na něj. Tam je zlatá ta, hoši, vemte tu zlatou. Zlatý bludišťák. A jo. Yes. Mami. Nice. 39 máme. Hej, potřebujeme ještě 15 bublin. Teď jsem vzal 3 další. Au, zvedej se, more! Nemůže mě to vyhodit nahoru aspoň. Zlatá, pojďme. Ne, já jí přeskočil, ne! Ne, já ji nemůžu vzít. Mám to zlatou, zase mi. Nice. Yes. Frér. Kámo, první kvalifikovaný jsme. Nice. Ty kráso. Ta zlatá je totiž podle mě za 5, ne? Je to možný, protože zbývaly 4. Ty kráso. Tak tohle se bylo hodně intense. Uce tohle, Little Leapers. To bude muset přeskakovat přes tu vodu. Jo. Jako mohl by to být finálový závod teoreticky. Musíš prostě balancovat. Ale ukazuje to ještě medaile. Ještě to ukazovalo medaile. Jo, tak jo, tak to není ještě finále. Tak to bude na kvalifikaci. Ty krása, tohle se bude hustý. No tak to kámo, to nedám. Já si taky myslím, že to nedám, tyjo. Tohle jsem ještě nehrál a jsem rád, těším se na to. Jako jsem sice vepředu, ale... Kámo, jenom top 3, 2 squady vypadnou. Kámo, to bounce je hodně. To je, kámo, to je seriózně těžký. Ty můžeš vylíst na to. Ty můžeš vylíst na tu stěnu a projít to, jakoby. Když spadneš. Dobrý, já jsem v pohodě, já jsem celkem vepředu. A... Vyskoč, jo, chytil jsem se, dobrý. Okej, okay, já už jsem skoro nahoře. Ne. Já jsem levej prostě v tady těch jumpech. Ne, kámo, to finále těžký. Kámo, mě odrazil týpek teď po druhý zase. To finále je jako nemožný, kámo. Musíš jít po pravý nebo levý straně v tom finále. Tam to je jednoduchý. Kámo, já se nemůžu trefit. Let's go. Spadl až úplně dolů, já jsem retardovaný. Kámo, já se nemůžu trefit. Já jsem tady zase kvěstým týpkem. Jsem v cíli. V tom finále jděte po bocích. Musíte jít po bocích. A tady ti pomáhá Tomáši, když dáváš to pravý, když jakoby nedosáhneš. Aha. Že jakoby se podíváš tím směrem a dáš pravý. Yes, to je ono. Ale ne! Ale ne! No tak kámo, to je v hajzlu. Rady, bokem, jdi bokem, po straně. Tam potom listu nahoru, yes, a jenom to proskáčeš dolů. Let's go. Já už to asi nedám. Pojď Tomáši, to dáš. Já jsem tady zaseklej. A teď doprava, Rady, doprava. Ne, tam musíš dát ten belly flop. Ty si propad mezi nima. Sem bych nechodil tohle, ale OK, dobře. A trbacha. To nemusíš přesto. Jo, nemusíš. To nemusíš přesto, dírovně. A tady máš pod sebou skok. Yes. Aha, vole, kámo, já jsem to nedal. Asi jsme to nedali, protože jsme pátý. Škoda. Drtivá porážka, ale to má dobrá minihra. Vrátili jsme se zpátky do party módu, kde můžeme jít každý sám za sebe. Protože na tohle asi ještě nejsme dostatečně vytrénovaný. Tomáš to nedal, kámo, hlavně že předchozí hru nás zachránil týpek, kámo, který byl úplně nedopředělený. To není pravda. Kámo, to bylo vypočítaný, víš. Byla náhoda. To bylo úplně vypočítaný, ty to nechápeš, my jsme měli týmový meeting a prostě každý je něčem dobrý, že jo. Zvolili jsme ho, kámo, že je na to nejlepší. Yes, tak. Yes. Já jsem nedržel ruku na Včku. Nice. Super. Teď jsem první. To mě možná nemusel nikdo schodit. Yes. Jo, a už mě schodil někdo. Tak nic. Dobrý. Jo, ale jsem taky docela vepředu. Ne, já jsem propadl, cože? Slime. Jump. Dobrý.
Au. Au. Jdi. Jdi, more. Ježišmarja, tohle je tak strašný, jak se tam mění ten styl toho boostu, nebo ten ne styl toho boostu, směr. No, jasně. Dvě kladiva, aby toho nebylo málo. Kámo, já jsem vedle tebe. Ne! A rozsekalo mě to. Mě rozsekávají ty kladiva. Kámo, 15 lidí. Kámo. Běž. Let's go. Kámo, let's go. Tam. Ne, ne! Počkej, zvládnul jsem to. Ne, kámo, já jsem byl 26. asi. Já jsem přímo vedle toho cíle. Kámo, já jsem skočil do cíle. Kámo, já jsem skočil do cíle a za tou cílovou rovinkou by to napsalo eliminated. Takže všichni takže... jsme vypadli. Jo. Nice, kámo, nice. Já jsem byl asi 26. no to mě podělil. Kámo. Tum, teď mám úplně skvělou no, startovací já pozici. Já teď to dám normálně, teď jsem v pohodě. Mezi tím mě to, že jsem nedržel dvojitý V, stálo výhru. Teď to dám bez problému. Dobrý. Jo, teď jsi přede mnou, ale. Kámo, zase mě někdo schodil úplně na konci. Mě taky. Nevadí. Dobrý. Nevadí. Když tady nespadnu, tak jako jsem spadl předtím, tak... Tak šeli bude v pohodě. Tak jedu po vrcholku radši. Já jdu spodem, ale tentokrát mě to neschodilo hned na začátku. Takže to vypadá, že to stíhám. Yes. Yes. Ne. Ne. Je, běž, já jsem běž. Se zasek na tom stejným kladivu. Kamo, jo, já to dám. Blbý kladivo, blbý. Let's go, kámo, kvalifikováno, desátej. Kladivo. Let's go. Tam. Blbý jo, kladivo. Taky. Jsem taky tam. Kámo, nice, dobrý. Jo, byl jsem tam před tou rady, vůbec neříkej jo, nic. Jo, jasně, kámo, jaký jsi byl, já jsem první. Ok, dobře. Let's go. Rady vypadl tady jako první, ale. Rady, kámo, hele, cílem, jak vyhrát, skočit dolů. Let's go. Člověk mě do mě někdo strčí, vole, já to úplně vidím. Dobrý. Ne. To mohlo být. Ne. Já jsem chtěl Honzu. Je. Ha, ha, ne, ten větrák posranej! Já jsem ho vzal! Ne! Kámo, já jsem poslední eliminovaný! Jo, vzal jsem ho sebou. Kámo, já jsem osmý eliminovaný. Je nějakýho random týpka prostě. Mně! Aha, jups. Kámo, ty jsme podle mě sedmička a osmička. To není možný, vole. Kámo, proč bys to dělal, Rady? Proč bys to dělal? Z lásky, kámo. Tohle byl M-team ve Fall Guys. Jestli hrajete, můžeme někdy udělat velký custom lobby, protože to je to, co tady jde. Napište nám to klidně do komentářů. A vidíme se zase příště. Zatím, čus. Čau. Čus.